Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte na kanále Absolutkart Collector a vítejte již u páté sezony našeho vysílání o sběratelských kartách. Čemu se budeme věnovat letošní rok? Samozřejmě nebudou chybět breaky nových produktů a jako další video si dáme nové Skybox Metal Universe a nebudou chybět to, co vás zajímá, soutěže. Budeme opět soutěžit o boxy, vlastně v prosinci jsme ještě soutěžili o tento box Clearcut a tento měsíc a i ten další spojíme soutěž do jednoho a dáme si tuhle cenu, tuhle lákavou cenu, a jsou to nové Skybox Metal Universe, které můžete získat pouze za to, že budete odběratel našeho kanálu a budete odpovídat na mé dotazy. Stačí odpovědět pouze na jeden dotaz pod jedním videem, ale na čím více dotazů odpovíte, tím větší šanci máte box získat. Tím, že vlastně jsme připravili nové intro, které jste mohli vidět, novou grafiku a jak bude vlastně celá sezona vypadat, tak se první vysílání tohoto roku malinko posunulo a spojíme tak soutěže do dvou měsíců, kdy vlastně za každé video získáváte jeden hlas, pokud odpovíte na jednoduchý dotaz. Budeme stále breakovat nové produkty, nicméně ale breaků a máte plný internet, plný YouTube a podobně, takže ty série znáte. My vždycky vezmeme jeden, dva boxy od každé nové série, ukážeme si, jak to vypadá a karty vystavíme. Ale tím, že na webu už je přes 2200 uživatelů a mohli jste vidět, když teď vyšli Skybox Metal Universe, tak ještě ten den, co vlastně byli v Česku, tak již byli na Absolutu od ostatních prodejců. Takže my nemusíme úplně zásobovat jako první a v takové množství, jak jsme to dělali dříve, což je super, takže to dělají sběratelé sami, což byla vlastně ta hlavní myšlenka. Nemusíme to otvírat tolik a zaměříme se více na povídací videa, jako je 22 minut, top 5 karet a podobně. Také bych chtěl začít vysílat live a odpovídat na vaše dotazy, protože těch dotazů na moji osobu, co se týče karet, ceny jednotlivých karet a podobně, vývoj sběratelství je hodně, nestíhám na to odpovídat, takže nějaké live vysílání, kde byste se vlastně ptali a já bych vám rovnou odpovídal, aby mohlo být fajn, protože já bych to nemusel stříhat a měl bych čas na vás, což je pro mě důležité. Takže znovu, pokud chcete vyhrát box Skybox Metal Universe, staňte se odběratelem a jak už bylo zvykem v posledních videích, dotaz, který je součástí i tohoto úvodního videa, se zobrazí teďka na obrazovce. Já se budu moc těšit na vaše odpovědi a budu se na vás těšit teda u dalšího videa, kde si právě otevřeme dva boxy nových Skybox Metal Universe a zase rozjedeme ten kolotoč nových videí, hlavně nových karet na webu. Mějte se krásně, ahoj!